tak jsme v Primorsku, údajně nejhorším a nejlevnějším středisku v Bulharsku. Musím říct, že na nás tady působí dobře, že to je taková turistická atmosféra prostě a uvolněná, co nám vyhovuje. I když to má špatnou pověst, tohle středisko nám se tady líbí moc, je tady příjemná atmosféra, krásná pláž. Co se nám tady líbí, i nám tady chutnalo, narazili jsme na restauraci, ve které mají staropramen, fakt je to staropramen. Jídlo bylo polívka výborná, zbytek byl průměrný, nebo spíš lehce nadprůměrný. Ale je to tady fajn, je to takový turistický, uvolněný, prostě prima. My jsme na pláži The White, bílý, a někdy jsme četli, že tady je nejteplejší moře v celého Bulharska. Musím to potvrdit, u nás třeba ve Světém lesu vůbec se nedá plavat, protože to je studený a tady je to krásně teplý. Je to pravda.